Takže čus. Já tě vítám na palubě Fenda 933 Vario. Verze S4. Teďko akorát jedu směrem spole do areálu. Mám za sebou Krampa 600 padinu, který má opět vyměněný čelo. Je tam čelo od firmy Agrimont se šnekem, kterým plníme rozmetadlo. Dneska jsme se vydali poprvé hnojit pšenici na kvalitu. Vlastně poslední hnojení předežněma takhle, vymyslejma hnojivama. Já jsem někdo teda akorát prázdnej úplně. A jedem se naplnit na oběd a tak. A teď skočíme dolů. Jinak hážeme, jak jsem říkal, už pšenice. Dáváme tam ledek. Když je prázdný, tak skáče. Ledek amonej. Dávka je 200 kg na hektar. Tady dobrý. Co tady? Tady dobrý. Tak. A letíme na bioplinku. Tady nás teď akorát žele nějaký deštík, takže rychle schovat valník do haly, když to nejka jsem skoro prázdnej, tam jsou akorát v lůžkách, trošku nějaký zbytky toho hnojiva, ale rychle to schovat do haly, než na to naprší, namokne to, zvedne ten valník vevnitř a pak se to blbě čistí. Hlavně ten ledek se slepí, takže no, mám to za 5 minut 12. Začíná mraholit. Jinak teda háže 6R-ko s pokbalem M3V, akorát že je na úzkých kolech, jsou to daný kultiváky, vypadá to vtipně, pak si to ukážem. Tady odbočíme a já se vám pak vozvu, až budu naplněný a porazíme někam dál. No. Takže na konci minulého záběru začalo pršet nebo mrholit. Přešlo to dost slušný déšť, takže nás to na dva dny zastavilo. Dneska máme pátek a vyrazili jsme znova. Já jsem teď akorát naplnil rozmetadlo a budeme přejíždět, dáme si přesun po silnici zpátky k Hostouni. Teďko se nacházíme u Lidic. To by mohlo aspoň některý tady z vás znát. Jo, obec, která byla kdysi vypálena. A tamhle ten památník. Tam vzadu. My tady máme pšenici. Tady musíme přejet jednu dost frekventovanou křižovatku. To mi přejíždět rovně. Snad se to povede co nejdřív. Tady je takový hnusný hub. Tak. Teď se ukáže tady.
Tak. Tak to přeslyšíme. Vyjedeme do Makotřas. A vlažem teda směr Hostoň. To je taková krásná, krásná silnička. Ale klikatá nahoru, dolů, doleva, doprava. Tak uvidíme. Jste v loni na těch polích byl hrách. To je předplodina. Teď je tam teda předice. To aspoň si můžeme takhle říct, protože to vím. Do toho zrcadla z takhle strach to není vůbec vidět. Jinak teda na hnojení máme těch pšenic nějakých 330 hektarů zhruba. Podle Elpisu. Z toho my jsme vlastně před těma dvouma dnama jsme nahnojili nějakých 60-70 hektarů, něco takového. Máme to tak nějak, když to vyjde dobře, tak na 3 dny, když nás také nezastaví déšť nebo něco. Bohužel prostě to počasí je teďko jaký je. Čili každou chvíli zaprší, než to stíhne vyschnout, tak zaprší znova. A takhle je to vlastně furt do kolečka. Tamhle bylo šestírko. Tam kolega háže. Já už se mu jedu připravit na další zastávku. Jo, tady přijde teďko nejhorší úsek celý té trasy asi. Protože tady je to úzký mezi barákama. Tak doufám, že tam nikoho nepotkáme. Zrcadlo to vypadá, že dobrý. Tak. Paráda. Nikde nikdo. Je nejhorší, že tady jezdí autobusy na Prahu, takže jako potkat se tady v tom úzkým s autobusem, tak prostě někdo musí vycouvat, no. Za mnou teďko je nějaký auto, tak by to byl problém. Ale vždycky se to dá nějak vyřešit. No. Teď vybavnu na čertí zdravičky, člověče. Rybníček hezký, moc hezký.
Tak, máme tady další část videa dnešního. Opět, jak jsem to říkal, začíná pršet. Zase prostě příroda nám to trošku kazí. Já mám ještě v válníku nějaký hnojivo, takže si dáme jednu takovou rychlou letku, aby jsme co nejrychleji to schovali do haly, aby se zamezilo tomu, že ten ledek natáhne tu vlhkost do sebe, protože to pak dělá krustu, hroudy, pak se s tím blbě dělá. Jak teda za dnešek se nahlilo téměř všecko, kdyby ten déšť ještě počkal třeba hodinku a půl, tak jsme mohli doházet krásně tady Jeneč, teďko jsme venči. Takže jsme to tady mohli krásně doházet tady z domu, tak já se sem budu muset někdy vrátit ještě. Bohužel prostě, jak jsem říkal, no to počasí je letos hodně deštivý. Furt je mokro, na polích se nedá dělat pořádně. Byť teda jako povedlo se nám zasejt relativně dobře. Ať už ty jakoby obiloviny, tak i tu kukuřici. Vezmeme doleva, to je rychlejší. Jo, je to škoda, ale nedá se nic dělat. Tam tady to je teprve jako pár kapek, ale má přijít ceďák, takže... Tak šup, skoč tam. Šup, tak. Co tam je v tom golfíku? A mažím směr bioplinka, posklizňovka, tam to stačí do haly. Tady si. Nechci to okno teďko ještě stírat, dokud je přes něj vidět normálně. Protože bude určitě trošku zaprášený stěrač, takže to roztáhnu jako po okně. Uvidíme, jestli to vydrží nebo ne. Jak teda takhle musím jezdit všude za šesterkem, protože ten traktor je tady na hodně úzkých kolech a ty úzký kola samozřejmě nemají jako nosnost, nejsou na to dělaný, aby to tahalo po silnici plný rozmetadlo, čili prostě po silnici jezdíme s prázdným, ale když tam zbyde 100 kg, nic se nestane, jako 200 takhle málo, nějaký zbyteček, ale prostě narval do toho rozmetadla 4 tuny, tak vyhrozil, že se degumizujou zdrávku. A to nechceš. Juj, ale o to jsem tam nevěděl. Tady já už jsem to možná v nějakém vlogu říkal, nevím, nejsem si tím úplně jistý, ale tady je sklad Cervy, kde mají motorky. Oblečení přesně pro nás. Takže tady mají takovouhle halu velikánskou. Hejte, to si setřem. Řepky ty krásně kvetou. Byť samozřejmě ale píchu ráje, no ale... Že toto už má krásně klas. Já vám se když tak hodím fotku. Teď jsem se včera byl v něm podívat, když jsem čekal s vodou po střikovači. Tak jsem se tam na to šel mrknout. A
má krásný klas. Takže tomu už zbývá měsíc. Tak nějak jenom a půjde pod kudlu. Respektive přímo metodou sklizně GPS rovnou do jámy. To už se opět blíží. Taková ta první pořádná práce na polích. A vlastně start celého léta, dá se říct, protože jakmile se sklidí žita, tak už to jede. Kejdování, rozháže se ten separát zase, pak po separátu se to samozřejmě musí zapravit, takže tigrování, třeba něco riskama, neuvidí se, většina se dělala v loni, se dělala celý tigrem, aby to bylo hezky přichystaný pod řepky. No a pak už se většinou plynule téměř přejde do žní. Jo, samozřejmě do toho ještě postřiky kukuřic a ještě nějaká ochrana rostlin a tak. Ale vlastně tím už se odstartuje ta polařina, no. Ta letní část dělá. Já něco vyřídím. Každopádně jsem rád, že jsme to video dokoukali sem. Budu rád za každý like, odběr a komentář. Po případě můžete napsat na Instagram, najdete ho v popisku videa. A spolu se uvidíme u nějakého dalšího vlogu. Takže díky a ahoj.